vás u videa s Farmanami, takže doufám, že tentokrát mi tam nic jako reklamu nehodí. Tak můžete vidět, že už jsem 101. A společně s včerejším postupem přibylo teďka do hry nová akce, je to zkušený vejcokreslič. To, co jsem vám říkal. Takže zase přes ten košík, co je mezi hlavní nebo mezi mlýnem a nebo chovnou ohradou a hrbem, dostanete se do téhletý krajiny. Tohle je králík Sylvie, která dohlíží na to, aby vajíčka byly vybalovaná. Než se podíváme do obchodu, ukážeme si tu minihru, můžete s časovečem, bude to delší a tohle bude kratší, takže já to můžu zkusit s tím časovačem, normálně tu kliknete a takhle normálně překlikáváte barvy a vidíte, je to v skutku jednoduché, jenom tady barvíte vajíčka a získáváte odměny. Tady je třeba party lístek a 20x hvězdičková mince a nálepka. Podíváme se taky do mlýna, co se mele, ale nejdřív se podíváme do toho obchodu. Tady to máte tady nahoře, navštívit obchod. A je tady dekorace prasklé překvapení, které je tady navíc, už se nejde jako úžasné úskočné vejce. No a potom je tady bedna s nářadím 3xL, bedna s farmářskými zásobami 4, bedna s floreny, bedna se stromy a výběhy, pozor, tulipánovník, na ten bych chtěl jako vystoupat, tisovec mě nezajímá, ten mám, New York, na zebry tohle, Sindibad, Java, Supernovo, Superkrmivo, Suzy, takže to jsme si ukázali, že se podíváme do mlýna. Pěstuje se 6,5 hodinovka, myslím. Tady ta štětcové květy vypadávají bodovky neboli tuba s barvou. No a kdybyste chtěli jako tady si umlít booster, takže já si tady jenom koupím nějaký ty věci, protože zrovna nemám. Trvá to 54 minut a víc třeba pěch trvá 4 hodiny. Takže já jsem se nekoukal na Bahramu, ale myslím, jo, jde to tam líp. Takže já tady právě tady mám štětcové květy, takže si aktivuju mrkovku a budu sklízet. A půjdu taky na to party kolo, kde budu točit. Tady si akorát dám nejdřív 5 pole. Takže teďka pokud budete vidět, tak vypadávají ty vodovky pak často, jestli vůbec. Pak to vypadnou vodovky, přece ne. Jo, aha, tady tuba s barvou, už to vypadlo. Vypadalo to dobrý. Zpráva mi nová nepřišla. No, takže jsme si ukázali akční a můžeme tady na tohle kolo stejně. Hele, Drákula. Safra. Tohle prostě nechci, tohle to spotřebuje. No a zamrzlá vodní tam je. No, to si ze mě se potahujete, ne? Takže předvedli jsme si tady tohleto. Samozřejmě, já ještě nemám komplet barvy. A taky ty štětcový něco, takže jestli tady budou padat ty
tuby nebo takový nebo ty vodovky, prostě budu říkat jenom vodovky, aby vypadly, tak tady sklidím kopretinu, protože když tady mám toho Johna Citrona, tak a dostal jsem takový moudrý tip od farmářky nebo mý sousedky Erča 101. No tak, aby při upřesnění, kdyby na tohle video zrovna tak koukala. Takže bych jí chtěl poděkovat za radu že s Johnem Citronem, protože aby naskočil na každý ploše, aby tam bylo stejný počet nebo i větší počet parátek, tak se musí plocha nejdřív zrestartovat a nevím, jestli to bude náročně, protože bych teoreticky jako na každý ploše mohl mít Johna Citrona a mohly by to být parátka v rovnováze, takže John Citron tady je na divošce, na hlavní, takže ta Erča mi ještě psala, že mi pošle jednoho Johna Citrona, až bude obchodování a darování, takže takže tak. Takže budu mít tady a na divošce. Jinak zpráva nepřišla, takže nic. Že jsem psal jedný farmářce. No ale, no ty doby teďka 68 na začátek jako tady, tak bych ještě něco jako mohl ušetřit. Nebo ne, neušetřit, nazbírat. Takže ještě tady a tady. A nevím, jestli si spíš nezasadit šípek, protože ten je specialista na padátka. Ten asi si ho zasadím, protože je ten nejdelší rostlinou zatím. Takže tady mi chybí poměrně dost, ale já to asi nechám, protože tady bude šípek a tenhle ten ber italský. Potom si můžu šetřit tady na tu kopretinu, tady na tohle. Jako což milion, to jsem si ani nevšiml. Tady je 1,1 milionu. Kolik bude? 2,5 milionu. Fakt jsem si nevšiml. Ten stonek je tam za 10 tisíc na farmu a baha, ale ty body na farmu jsou opravdu dobrý. Stejně jako když si tady zadám třeba záludná otázka, tak tady úplně špatné nabídky nejsou těch bodů zkušeností. Že se to smysl nějak. Ještě na tu stovku, dvoustovku vydržím. A nevím, asi bych tohle video už ukončil, už nevím, co bych vám řekl. Takže dávejte lajky a odběry. A pro toto video by to bylo teda všechno. A já doufám, že se vám toto video líbilo a já se s vámi loučím, tak ahoj.